Krásy Jižní Moravy pravidelně prozkoumávají účastníci cyklovýletu, který nese název Otevírání jara. Letošní ročník je zavedl do Mutěnic, Dolních Bojanovic a Starého Podvorova, kde celý výlet začal. Jaké povinnosti má starosta obce, kde celý výlet startuje? Přivítat účastníky samozřejmě a nějaké malé pohoštění, to znamená káva, čaj, žádný řízky, žádný bifteky, ale prostě takový to koláček a tak dále, aby člověk když ráno přijede, aby si mohla takový to lehké občerstvení, opravdu na zakousnutí k té kávě a nějakou vodu, nealko a tak dále. Výlet pravidelně organizuje region Podluží ve spolupráci s mikroregionem Hodonínsko. Pořadatelé každoročně vybírají novou trasu, a to s ohledem na to, jaká zajímavá místa lze navštívit. Ze Starého Podvorova se jelo do Dolních Bojanovic, kde jsme navštívili slovanskou chalupu v Dolních Bojanovicích. Tam teda jela první půlka, druhá půlka jela do toho studia Reichmann, pak se ty skupiny prostřídaly. No a z Dolních Bojanovic jsme teď na pomezí katastru Dolní Bojanovice a Mutěnice, kde je drobná svačinka, jedeme do Mutěnic, tam jedeme pod Dubňanskou horu a na novou rozhlednu, kterou bude pan starosta z Mutěnic otevírat a budeme mít tu čest být u toho, takže budeme se potulovat po Mutěnicích a potom budeme končit v restauraci u Hranolka. Kolik cyklistů se letos účastní? Letos mám za to, že 113-115 těch účastníků tady je, což je krásné, je to díky tomu počasí, protože opět je pěkně, přestože svítí sluníčko, tak je tak povívá větr. Myslím si, že je to ideální počasí právě na to kolo a na tady takovéto setkávání se s přáteli. Nepřehlednou součástí peletonu se před lety stal také Josef Zimovčák, kterého ke spolupráci oslovil starosta Lužic Jaroslav Kreml. Ten si spolu s ostatními účastníky výletu mohl prohlédnout novou rozhlednu v Mutěnicích. Já jsem nadšený z toho rozhlednu, která tady v Mutěnicích je, s tím pohledem, výhledem, a myslím, že to odměna pro všechny účastníky, kteří se dnešního dne tady lehké spaně jízdy zúčastnili. A dnešní výlet už je téměř u konce, jak byste ho zhodnotil? Tak já jsem naznačil, byl kouzelný v tom, že nezávodilo se, nespěchalo se a viděli jsme nahrávací studio, kouzelný historický dom bydlení z Dolních Bojanovicích a jak jsem už popsal, vyvrcholení tady u té rozhledny, takže tady vidíte i ti lidé, co jsou kolem, jsou z toho velmi, velmi nadšení a spokojení. Výlet pravidelně podporují firmy DRFG, Světelsky a Mega Waste. Je to úžasná akce, účastnili jsme se jí po druhé jako DRFG skupina. A jsme vždycky hrozně rádi, když můžeme prostě prospět tady těm obcím na Jižní Moravě a trošku jakoby se účastnit toho jejich života. Je to hlavně z toho důvodu, že mnohé obce jsou našimi klienty. My jim jakoby poctivě spravujeme finance, vyděláváme jim řádově 5% ročně, ale přesto pořád je to obrovský dluh, protože oni nám dali obrovskou důvěru, že můžeme jim to spravit, a tak hrozně rádi jim to vracíme nějakým takovýmhle způsobem, když jim pomáháme v těchto akcích. Jsme regionální firma Světelsky stavební jezero a působíme v Hodoníně, čili řeknu, k tomu máme blízko, působíme ve většině obcí, které se do této akce zapojily, čili je to pro nás blízká akce. A podporujeme tady ty sportovní aktivity, stavíme cyklostezky, čili řeknu, částečně se jezdí i po stavbách, které jsme realizovali díky aktivním starostům v tomto regionu, kteří se nebojí a jdou do investičních akcí tohoto typu. Vy jako firma Mega Waste pravidelně tento cyklovýlet podporujete, a jak byste zhodnotil ten dnešní? Řekl bych, že se to vydařilo, počasí bylo krásné, nebylo ani horko, ani zima, příjemně pofukuje, zranění žádné nebylo, takže řekl bych, že 15. ročník dopadl velice dobře. Jak jste spokojený s trasou? Trasa byla chvílemi náročná, ty kopce byly celkem příkré, ale myslím si, že vybraná pěkně, studio, které jsme navštívili nahrávací, bylo úžasné, stejně jako ten starý dům, viděli jsme, jak to vypadalo vlastně u našich předků, takže řekl bych, že vybrána byla nádherně a rozhledna na závěr s krásným výhledem, viditelnost dneska byla opravdu dobrá, super. Pořadatelé plánují trasu vždy tak, aby vedla spíše po vedlejších komunikacích a cyklostezkách a také s ohledem na to, aby účastníci výjezdu poznali zase nový kus Jižní Moravy. Co vás vedlo k tomu, že jste vybrali tu dnešní trasu? Tak bylo to víc okolností. Jednak jsme chtěli projet novou cyklostezku z Podvorova do Bojanovic a v současné době se otvírala nová rozhledna v Mutěnicích, takže to byly takové ty hlavní motivační prvky. Celková ta trasa měla kolem 25 kilometrů, když tomu připočteme ty kilometry, které mají k tomu ještě z těch svých obcí cyklisti, tak se to pohybuje kolem těch 45 kilometrů. Myslím si, že všichni už těch 15 ročníků jsou
trošku zkušení cyklisti, takže jsme neměli nějaké potíže s bezpečností a všichni byli disciplinovaní a ve zdraví jsme dojeli až do cíle.